Na lidi, vítám vás u dalšího dílu z kariéry Liverpool z FIFA 16 aktualizované soupiskama na FIFA 17. Bohužel se od začátku trochu změnilo, nakonec máme ve skupině Milan, AS Monaco a Neapol, protože jsem musel kariéru uh, aktualizovat. Teď tady máme ještě lehkou úpravu sestavy, bohužel nemůže hrát Kutýňo ani Firmino, protože jsou na mezinárodních zápasech za svoje národní týmy, takže jsme museli sestavu trochu pozměnit, každopádně jak jste si psali se v bráně, pak jsem ho nahradil minuletem, každopádně první zápase proti Monaku, který jsme dohráli na stade Gerland, kde hraje Olympique Lyon, hrál v brance, nebo chytal v brance Karius. Tady vidíte celou naši skupinu, takže AC Milan, AS Monaco a Neapol a my jsme samozřejmě chtěli v tomhle koloniálním kapu uspět, takže jsme se do Monaka snažili... Uh, hodně, uh, hodně rychle vlítnout a to se tady podařilo hned Kleinovi ve čtvrté minutě takhle krásně prošel obranou bohužel pak se srazil s Hendersonem každopádně Emrečan se ještě dostal k jedné šanci a bohužel ta střela byla zblokovaná pak zahrozilo i Monako. to bylo v jedenácté minutě, kdy takhle prošel Lemar a bohužel Monaco hned ze své první šance těžilo a poprvé se nám tak měnilo skóre na 1-0, to byla velká škoda, protože jsme těch prvních 10 minut byli aktivnější a tlačili jsme na Monaco. Každopádně jsme neskládali zbraně a útočili jsme dál, tady další pokus ve 13. minutě Adam Lalana, takhle krásně prošel, stejně jako Klein do Vápna, dostal se i k zakončení, ale bohužel obrana Monaka opět Tady vidíte ve spoleném závěru připravená a ta střelba na poslední chvíli zblokovaná. Pak tady pochybení hráčů Monaka v 21. minutě stariče úplně sám na golmana zakončil, gol bohužel nedal, každopádně byl zezadu euh, zezadu byl podražen a v následoval tak pokutový kop Abdul Diallo se provinil tímhle ošklým zákrokom, zákrokem, na Daniela Stariče. Takhle zezadu absolutně nemohl hrát míč a rozhodčí mu tak nezbývalo nic jiného než to odpískat a udělit žlutou kartu. V penalti se postavil Milner a v 25. minutě takhle zkušeně zavěsil A skore tak bylo srovnáno na 1-1. A hned se nám dýchalo o něco lépe. Tady ještě v ospolevném záběru vidíte, jak krásně to Milner narval pod horní tyčku, až se zamlnila i horní síť. Pak ovšem hrozilo opět Monako a hned z proti akce, nebo z první akce po té penaltě opět si zalo vedení na svoji stranu, to byla 28. minuta, takhle krásně zaměřil na zadní tyč a bohužel jsme teda opět prohrávali, to, nebylo vůbec, to nebyla vůbec veselá situace pro nás. Samozřejmě jsme se snažili vyrovnat a Daniel starý tady těsně minul levou tyčku branky, Monaka, to byla velká škoda ve 38. minutě a pak tady trochu nedorozumění, Daniel Starič toho málem využil krásně lobnul hlavičkou Golmana, ale obrana si s tím nakonec poradila, zaskočila za Golmana a pak tady ještě šance Monaka těsně před koncem uh, prvního poločasu a naštěstí pro nás jenom trefená tyčka, pak trochu nedorozumění v obraně a skvělý Karius musel opět tyhle šance likvidovat. Tady trochu opr opravdu v obraně nedorozumění. No a tímhle skončili první poločas, takže jsme 2-1 prohrávali a snažili jsme se ve druhém poločase s výsledkem něco udělat. Každopádně ke už se dostal opět Monako v 57. minutě. Takhle krásně v ulici se našli hráči Monaka a to tak šlo do vedení už o dvě branky. Tady vidíte, krásně ho našel. No a tohle už byl opravdu kritický stav, poněvadž jsme prohrávali o dva góly, zbývala nám necelá půl hodina. Každopádně Emrečan se snažil něco udělat, byl faulován a následoval druhý pokutový kop, to bylo v 60. minutě, každopádně vidíte, absolutně jasná penalta, to koleno tam bylo zjevné. No a Milner, před Milnerem byla další, další pokutový kop, tentokrát zvolil druhou stranu a opět se nemýlil, takže druhý pokutový kop, druhý gol Milnera a Milner se tak pro tenhle zápas stal nejlep... po prvním zápase stal nejlepším střelcem turnaje s dvěma góly. Každopádně nám ještě zbývalo dohnat jednu ztrátu a poté, co jsem vystřílal Ink se si takhle krásně ťuknul s Final Doomem, okamžitě, co přišel na hřiště, jeho první dotek s míčem a srovnává v 69. minutě na 3-3. To byl neskutečný příchod Ink na hřiště, který hned z téhle první akce, do které se zapojil, skóroval, krásně se tam ťuknul s Final Dumem A bylo tak srovnáno, takže neskutečný comeback Prohrávali jsme dva góly a takhle jsme to stáhli. Pak tady další šance našeho kapitána Hendersona, kterého, kterému jsem dal pásku. Každopádně se vás chci zeptat, kdo by případně podle vás měl být kapitánem. No a naše snahy ne, uh, nekončily tady Daniel Starič. Penalty, Takřka z penalty přes bránu A pak tady další šance Daniel Staridže krásně zaseknul, dal Inksovi. A Inks mohl rozhodnout, ale v 93. minutě bohužel trefil jenom tyčku. A to bylo všechno, co se v tomhle zápase stalo. Myslím, že můžeme být rádi za bod po tom průběhu. A uh, bereme teda bod. Další zápas Neapolí na, na Parku Princu, kde hraje Paris Saint Germain. Jinak Colonial Cup, se teda hraje ve Francii. Debuty hráčů od nás Mane, který přišel ze Salzburgu a Milik, který přišel do Neapole z Ajaxu Amsterdam. Takže dva uh, dobří hráči, kteří se dnes představí poprvé oba útočníci. Tady Wijnaldum uh, v páté minutě faulován Sané Wijnaldum měl šanci uh, kopnout přímý volný kop. Bohužel takhle Trestu hodně přepálil, tady musel Karius v 11. minutě řešit Akci Poleno No a Neapol pak začala hodně tlačit. Tady další střela mimo, ale zase op, stejně nebezpečná. Tady Milík si to krásně vyměnil za a Karius jenom vyrážel a tohle už šlo naštěstí mimo. paní Neapol, jak vidíte, nás opravdu zavřela. Tady jedna minuta další centr dozadu a Milík se do toho hodně sprutka opřel. Naštěstí to šlo zase mimo. Pak tady další šance nápole a Karius. Teda omlouvám se, Minolet v tomhle zápase chytal Minolet. tady si skvěle poradil. Ovšem tady přišla tahle úžasná kombinace nápole ve 43. minutě jsme poprvé skorovali. Teda inkasovali, omlouvám se. Inkasovali, tak to bylo opravdu nemilé. Pak tady Kalechon skvěle prošel naší obranou, ale Minolec předvedl skvělý zákrok. A vyrovnal se tak výkony s Kariusem. No a to bylo z prvního poločasu všechno. Bohužel se nám nepodařilo odpovědět na ten gól, také padlo ve 43. minutě, takže to bylo hodně těžké a chtěli jsme aspoň srovnat do konce zápasu, ovšem Neapol neustávala v tom tlaku, který nastolila v prvním poločase, tak jsme se museli snažit, Dan, Adam Lalana takhle krásně vystřel na, jenomže Jose Reina si s tím poradil, pak tady Mané, krásně utekl obraně, už byl sám před Reinou, ale bohužel ve 100% šanci minul, takže tahle opora se nám zatím moc nevyplácí nová opora. A tady další šance Kalechon, ale naštěstí ten centr proletěl vápnem a ten míč si pak sebral minulet. Pak tady Henderson zkusil střelu z dálky v 72. minutě a bohužel orazítkoval jenom břevno. To byla opravdu velká škoda, že se mu to nepovedlo. A to bylo poslední, co se nám v tomhle zápase povedlo, takže jsme bohužel s Neapolí prohráli. Jediná pozitivní věc po tomhle zápase podavili jsme jich Juliana Weigla, který hned nastoupil do dalšího posledního zápasu proti AC Milan a Julian Weigl se ukázal jako dobrá opora, tady vidíte, museli jsme vyhrát podle té tabulky, museli jsme AC Milan porazit jinak bychom nešli dál a to bylo hodně těžké, takže tady vidíte nová posila Julian Weigl a u nich uh, Vangioni takže oba týmy opět zkoušejí na tomhle přípravném turnaji uh, nové hráče a chvíli jsme uh, AC Milan docela tlačili tady ovšem, k první střele se dostali Dostalo AC Milan, pak tady nádherná akce, Vinaldum se Zidanovkou krásně uvolnil, vyzval Daniela Staridže, Starič to zkusil, ale bohužel ta jeho střela byla zblokovaná a z následného rohu bohužel nic nebylo. Pak tady Klein, který obránce, který má hodně uh, útočné choutky, se dostal takhle do vápna, ale bohužel pak přišlo na to, že je to obránce a moc střídat neumí. Pak tady Vinaldum přihral Staridžovi ten trest hodně zahodil, ale Vinaldum celou situaci doběhl a ve 42. minutě Dává na 1:0 0 pro Liverpool. To byla opravdu skvělá akce a Wijnaldum ji pak skvěle dokončil, takže jsme vedli a vypadalo to s námi velice dobře. Pak ještě přišla, pak přišla šance tady Břevno a Kejšuke Honda, který doklepával hlavou ve 47. minutě, respektive v nastavení prvního poločasu. Bohužel srovnal, takže AC Milan stihlo odpovědět. Dokonce prvního poločasu, což bylo špatné, protože pak hned první poločas skončil a bohužel jsme si teda neodnášeli ten jednobrankový náskok a odcházeli jsme tady ze stavu 1-1, s čím bychom, bychom samozřejmě ne, nepostoupili. Pak tady Kejšuke Honda zkoušel už ve 48 minutě takové polonůžky. Pak tady přišel faul a tady si myslím, že možná měla přijít i penalta. Každopádně kopal Vinaldum a vidíte, jak překapil Golmana na přední tyč. Krásně přestřelil zeď. Bohužel gol z toho nebyl a tady máme ještě systém vyhodnocování golů. Bohužel gol nevstřelen. A bohužel i pro nás ani to nebylo rohový kop, protože Golman to vyrazil přesně po brankové čáře směrem k rohovému praporku, takže ani rok z toho následně nebyl. Každopádně skvělá střela Vinalduma, Golman byl bohužel lepší. A pak tady přišla další šance, kdy tady uh, náš Golman musel takhle vyskočit. A pak tady Kucka s skvělou hlavičkou. A Karius opět skvěle chytá. Karius opravdu skvělý Golman. Další šance AC Milan, který nás opět začal tlačit. Naštěstí nevyužíval své šance. Další střela Kucky a Karius opět na místě. A pak přišla pro nás osudová chvíle. Tahle ještě ne, tady AC Milan neproměnilo tahle ta chvíle, kdy v 80. minutě AC Milan dávalo na 2-1 a tak zka pohřbil naše šance na výhru a následný postup, protože tohle bylo z tohle zápasu všechno, bohužel se nám nepodařilo zvítězit a bohužel tak končíme. Koloniál půlka, máme z toho aktuálně 2 miliony. Pište mi dál vaše přestupy, doufám, že se vám tahle série líbí a v příštím díle se můžete těšit na zápas s Arzenalem. Čau!